vznikem návěstidla, které převzalo úlohu tlumočníka, vznikl i vztah člověka, v našem případě strojvedoucího, k návěstidlu, či přesněji řečeno, k návěstnímu znaku. Návěstní znak, ať už je na mechanickém nebo na moderním světelném návěstidle, sděluje jednoznačně zprávu, rozkaz, který však nikdy není vyslyšen. Významu té zprávy, rozkazu, se odborně říká návěstní pojem. Dnešní návraty budou o stereotypním vnímání návěstidel strojvedoucím. Ačkoliv je film z poloviny 70. let 20. století, má stále co říct. Počet takzvaného projetí návěstidla, kdy strojvedoucí nerespektuje zakazující návěstní znak, v posledních letech strmě roste. Přehlédnutí návěstidla může vyplynout z psychologického hlediska, z návyku pracovníka, ze zvyklosti a stereotypu jeho práce, nebo z jiného psychologického důvodu, jež je příčinou toho, proč se strojvedoucí rozhodne brzdit později, než měl, a proč riskoval. Ale proč strojvedoucí přehlédne nebo špatně pochopí sdělení návěstidla? Když se v životě něco opakuje, pak sled jednotlivých úkonů se k sobě pevně spojí v určitém pořadí a to potom nazýváme návykem. A právě dík tomuto návyku dochází často k projetí návěstidla. Návyk, stereotyp, je totiž úsporné zařízení naší nervové soustavy. Ale pozor, návyk je děj plný slepoty. Při stereotypu dochází k snížení pozornosti, uvolnění duševní činnosti pro zcela jiné myšlenky, než je sledování tratě, návěstidel a řízení hnacího vozidla. A proto základ pro těžko vysvětlitelné a často nepochopitelné jednání strojvedoucího můžeme hledat právě v návyku, který se vytváří stereotypním opakováním vjemů a pohybů jako součást každodenní práce. Podívejme se na případ strojvedoucího, který jezdil na stejné trati celou směnu a ve stanici dostával stereotypně od výpravčí všeobecný rozkaz, v němž se opakovala stejná věta. Závory porouchány, přejezd je střežen. I při poslední jízdě toho dne dostal ve stanici strojvedoucí opět všeobecný rozkaz. Ze zvyku se na něj ani nepodíval, a tak si nevšiml toho, že tentokrát tam výpravčí připsala větu: předvěst vjezdového návěstidla je porouchána a neukazuje návěst výstraha. Jeďte proto od ní s pohotovostí zastavit u vjezdového návěstidla. Strojvedoucí jel klidně dál. Sledoval trať, krajinu a zvolna se blížil k sousední stanici. Na trati se přiblížil k předvěsti vjezdového návěstidla, která byla v poloze volno. Podle strojvedoucího bylo vše v pořádku. Vždyť tak jezdil celou směnu. Ale podle všeobecného rozkazu návěstní znak volno na předvěsti neplatil. Strojvedoucí podle zvyku předpokládal, že když návěstní znak na předvěsti byl na volno, musí být i na vjezdovém návěstidle návěstní znak povolující další jízdu. Jak víme, návyk provází uvolnění pozornosti. A tak došlo v našem případě k takzvanému nepochopitelnému přehlédnutí strojvedoucího, k projetí návěstidla. Ani když byl strojvedoucí zastaven na vjezdovém zhlaví, nepochopil, proč k projetí návěstidla došlo. Ale podívejme se na jiný způsob vzniku návyku, který také vede k porušení dopravního předpisu. K projetí návěstidla v poloze stůj. Jiný způsob vzniku návyku, který se velmi často objevuje u strojvedoucího, je mylná představa, kterou si strojvedoucí vytvoří o situaci na trati. Tuto představu může navodit zkušenost strojvedoucího, který podobnou situaci už mnohokrát prožil. Strojvedoucí se blíží k návěstidlu, které je v poloze stůj.
Ve chvíli, kdy začíná brzdit, změní se návěstní znak na výstraha. Ano, to už strojvedoucí podle zkušenosti tuší, že asi jede za nějakým pomalým vlakem. Tuto mylnou představu o situaci na trati si strojvedoucí vytvořil na základě stereotypních změn návěstních znaků ze stůj na výstraha při dojezdech k návěstidlům. A tím došel k přesvědčení, že podobná situace nastane u dalšího návěstidla. A skutečně, situace, kterou očekával, se opakuje a tím se jeho představa, že jede za pomalým vlakem, upevnila. Návěstidlo se opět na poslední chvíli mění, tentokrát na návěst 40 km za hodinu a výstraha. Tím se kruh uzavřel. Strojvedoucí podlehl návyku a každé další návěstidlo v poloze stůj, které se nezmění ve znak povolující jízdu, může být tím osudným návěstidlem. A tady je. Co udělá náš strojvedoucí? Nic. Sedí, oči upřené na zářící červenou barvu. Změní se či nezmění? A to už je tak blízko, že i když začíná brzdit, vlak už neubrzdí. Tlačí ho vpřed síla hmotné setrvačnosti. Některé projetí návěstidel má na svědomí právě návyk. Neuposlechnutí zákazu další jízdy, tlumočeného návěstním znakem, má za následek projetí návěstidla, které je kvalifikováno jako vážná nehoda nebo obecné ohrožení. My už známe, jaké jsou důsledky návyku vytvořeného v poměrně krátké době, kterému se musíme bránit. A my se mu ubráníme. Hořkou ironií je, že jedna z bardotek ve filmu Lokomotiva D478-1063 se stala obětí nehody, jejíž příčinou byla záměna návěsti. 11. listopadu 1977 se u Hradčovic srazila se štokrem 556-0211. Bilance 5 mrtvých, obě lokomotivy k likvidaci. V následujících návratech se seznámíme s motorovou lokomotivou, přezdívanou Sergej nebo také Bubny Tajgy.